Zdravíčko a vítejte všichni zpátky u další části z Old Realm série. No a The Art of the Blade, umění čepele. Už asi možná mnozí z vás ví, co to znamená. Narazili jsme znova a opět po dlouhé době na Vittoria de Luca, který je jeden z nejlepších šermířů tady v celé této zemi a minule mě porazil. A teďkon jsme ho teda našli po dlouhé době a znova ho teda vyzveme na ten duel a je dost možné, že se mi teďka už snad povede ho porazit a pokud jo, tak jsem fakt zvědavý, co se stane. Takže pojďme přijmout jeho výzvu, výzvy mojí příjmu, chlapče, a jdem na to, počkej, já si musím jinak trošku sednout. Okej. Týpek bude blokovat všechno, úplně všechny moje útoky, to znamená, že jediná možnost, jak ho můžu porazit, je blokovat třeba trošku, okej. Ale zároveň ho zkusit možná kopnout, ne? Dobře. Toto bude asi velice rychlé, vypadá to, že Nikolaus je stále ještě sakra slabý. Ne! Nevadí, nechal jsem se úplně zbytečně nahitovat od něho. Zkusíme se trošku soustředit, ale no. Dobré je to, že to jsou jako takové ty kody, které nedávají damage jakoby na seknutí moc, ale spíš pro bodnutí, no. Takže hlavně si dávat pozor na jeho bodance. Okej, pěkně. To byl dobrý hit. Ne, ty krávo, teďka špatně trefil. Oh shit. Ne, se snažím furt kopnout, ale... Jo, ne, škoda. Jako i ten, tím seknutím dokáže teda dobrý damage, když se trefíte dobře. Na nějaké slabší místo. Tak, borec je fakt jako dobrý... To, tyhle, oh shit. V tom, co dělá, jsem chtěl říct. Dobré, že on nekope, že? To by bylo ještě horší. Pojď, Vittorio de Luco! Čum, jak blokuje. On je úplně šílený. Aj, to je strašně hard tohle voice. Myslím, že ani Night King v tom Game of Thrones modu nebyl tak strašně hard. Au. Mám jedno HPčko. Oh! Come on, man. Já jsem se nedíval, já jsem se podíval, kolik jsem mu ubral. OMG, ale musel mít asi mega málo, co? Nevadí. Ale jako, jsem si jistý, že ho ještě potkáme v průběhu téhle série, i když teda zbývají tři poslední části. Ale udělám všechno pro to, abych ho ještě potom potkal. No dívejte se, co teda, jakoby dneska na programu. Nevím, jestli tady budem chtít sebrat tady tyhle pevnosti od toho Visenlandu, možná bych se spíš zaměřil tady na tyto. Na tohleto, na tu frakci, která tady právě má tyto državy hnedka na našem území. Myslím, že tady bychom tyhle ty mohli eventuálně sejmout z Tierland, jo. Já jsem s ním měl tu válku, ale potom zase nastal mír z nějakého důvodu opět a zase Manfred uzavřel mír. I když jsme dominovali na bojišti, dominovali jsme všude. Jo, naprostá dominance po celé zemi, ale borec si prostě řekne lol, necháme je přežít. A já říkám ne, já říkám pojďme je znova zabít. To znamená, jenom si tady povolám nějakou tu armádu, která je nejblíž. Jestli tady bude naše milá Elise, tak ji taky povolám. Bohužel není, nebo ji tu nevidím aspoň. A tady je. A ona teďko fajtí někoho, tak počkej, tak já vezmu tyhle. Bude mít jako fakt velkou sílu. A to je ona. To je ona, tak pojďme ji vzít rychle. Jestli můžu teda Elise. Yes, bitch. Máme Elise v družině, v armádě. Pojďte všetci ke mně, chlapci. To je ono, berem všechny. Čím víc vazalů bude mít, tím líp. Nechci ale brát úplně všechny. Alebo, že bych vzal úplně všechny, které můžu. Jako, řekl bych, že influenci na to celkem mám. 7300. Pojďme nabrat úplně všechny, ať je sranda. Naberu úplně všechny, které můžu. A schválně, jak rychle se cohesion bude snižovat. A přiblížíme se teda tady k tomuhle městu a zkusíme ho vzít teda, ok. Kamoško, toto je neskutečné. Nevím, jestli máme jí Manfreda přímo v té družině. Nevím, teďkon zde Manfred se tak nějak pohybuje. Vidíte někde Manfreda? Já ho nevidím, nemám ho tady. Nemáme tady samotného vladaře, což mi vůbec nevadí. Manfred je prostě debil a v armádě bych ho ani takhle nechtěl. Ok, dívej se, vesničani, tady taková obrovská armáda, zaútočte chlapi, to je ono. Opět se nám zase teďkon trošku zase posnižovala ta influence kvůli toho, že jsme takhle jako
forsnují tu válku, ale to se dá robit. To se dá dobit, chlapi, já jdu na to, jo. 929 jednotek, to je sakra dost jednotek, že? To je sakra hodně, no tak nebo že bychom to nechali jako na poslední s tím, že, no počkej, tam jsou jako ještě jiné města, že jo, jo, pojďme na to, pojďme na to. Teďka by se nám ten kem měl celkem rychle postavit, to znamená, že bych možná eventuálně tady mohl postavit nějaké katapulty. Oni tady samozřejmě budou mít taky, ale postavíme ty klasické, nebudem stavit trebušety, protože ty katapulty využijem přímo v tom boji. Nechci ty hradby ničit, jo, jako tím se chci, tomu se chci vyvarovat tak nějak. A kde to je? Ha? O, dobré, mám to. Zároveň uděláme obleací věž, beranidlo tež uděláme, uděláme všechno. Uděláme všechno, ať se tam budu moc normálně dostat. A ať jejich katapulty můžou jakoby fokusnout, jakoby soustředit se na více věcí zároveň na tom bojišti. No, když to bude mít všechny tři, jak beranidlo, tak dvě věže, tak si myslím, že to bude pro nás nejlepší určitě. Po mé všetci chci vidět ty kouzla, jak to tam budete házet, chlapi moji vazalové. Doufám, že brzo začnou, zatím tady nikdo nekástí. Ale to spíš z toho důvodu, že jsou buď většina jejich armády za hradbami dole a jen fakt jako málo lidí je u těch katapultů a tak dále, anebo nemáme na to tu vzdálenost, na ty kouzla, které tady můžeme kástit. Ježiši! No, moji kostliví válečníci nejsou na tom teďka úplně dobře s morálkou, si myslím, ale podpoříme je. Jo, pome chlapi, pome Žilína. Tak. Jo, jo, katapulty dělají svoji práci v skutku dobře. Bohužel jejich artilerie dělá taky dost. A, Markus už kástí. To je ono. Já bych chtěl něco zkusit. Co když tady vykastím vychry smrti takhle nějak jako náhodně, jestli někoho zabije? Jenom mi to dává damage. A, jo, někoho to zabijí, někoho to zabijí. Haha, paráda. Jo, jo, dostávají slušné pecičky. Jinak já jsem si vypil ty banery, ne, oni jdou vidět, jenom nejsou tak moc viditelné. Snížil jsem si jejich viditelnost, to zna, aby z toho bylo trošku lepší ten požitek. Tak jsem si je takhle snížil tu viditelnost. Ohoho. Pojďte chlapaci. Jednu věž nám bohužel zničili. Nevadí, furt máme druhou. Eventuálně bych mohl tam udělat menší binec. U těch jejich katapultů. Tady je mají. Protože si myslím, že nám budou za chvilku střílet i do té druhé věže. Čauko, čauko! Ha, ha. Na, tak. Chlapi, já to tady udržím. To znamená, že jsme se zbavili teďka dvou dalších katapultů, které nám můžou ohrozit naši věž. Ty jsi dobrý, ale ne tak dobrý. Tak a čekám na další lidi. Ha? Kde pak jsou, co frajerci? Borci, nestřílejte na ten katapult, že tady jsem já, děláte si srandu? Já doufám, že jste se už poučili, jako že jsem schopný jako upír se dostat na hradby a udělat tady bínec. Ta sekera dává damage, ale je strašně pomalá. Nech to být! Dívej, já si myslím, že brzo se jmou měti moji. Ano, tak. Tak, teď se ukažte, chlapi. O, oh, krásný double kill. Jo, ok. Střelili prostě do toho katapultu, i když tam sakra nikdo nebyl u toho. Ok. Věž máme furt v pořádku, věřím, že ano. Co ty seš zač, chlape? A, ah, jo, to byl nějaký halapartník z říše. Ok. Oh, shit. Prošli jsme, chlapi. Hoď tam Doombolta. Ty vole. Tady odborce bych nechtěl dostat mečem do hlavy. To v skutku ne. A? Už zničili ten druhý? Jej. Nevadí, aspoň toho vezmu, počkej. Počkej, vezmi ho, jo, haha. Kde? No, nevím. Tak vezmu tady tyto. Možná, to co mi povede se pohnout. Nepovede. Nevadí. Děláme tady masivní damage. S tou oborušní sekerou, která dává totální pecky, ale rychlost útoků tohohle fakt není úplně ideální. Na! To je boží fakt. To je bomba tohle. Ber ho! Vůbec se s ním neser.
To byl jeden z mých upírů, nejspíš teda. O, těch tam je, koukej na to. O můj bože, no tak to si úplně, říká. Kde to mám tady? A buja! Ty kráso. Nádherný damáž. Hodím tady ještě tohle. A začnu brzo utíkat podle mě, protože moje síla je prostě zdrcující pro ně. Tak hlavně opatrně. Jakmile mi tady přijebou víc, tak mi dokážu zabít určitě v pohodě. Ty krávo! Krásně dáváš, Nikolausko. Nádherně to zabíjíš. A dost už. To je starý, pojď, ne? Tady mám svoji armádu. Armádu mojich kostlivců proti těm s tím zelenáčům jako doslova. Berto, Berto. Co vy tady děláte, ha? Žerte moje tornádo. Naštěstí to jsou jako, to jsou všechno rekruti. Oni prostě mají ty počty, ale mají strašně slabé jednotky, takže pro mě je to fakt jednoduché tady porazit tyhle borce. A oni prostě nemůžou nic moc. Tak, zabiju možná i moje některé, kteří tam jsou, ale rozhodně většině pomůžu, ať se dostanou dovnitř. Za hradby. Do nich, Elendil! Když to je jiný univerz, to je úplně jedno. Bere. Tak, by the way, tímhle s tím jsem taky zrychlil útoky svojich jednotek, takže jsou teďka strašně na boostění. Jo, taky tam mají... Taky tam mají ty, no... Ty blesky kolem sebe takové, modré. Nadhera, tu jsou ještě nějací zelenáči, zabijte to všechno. Tlačte to dám dovnitř. Jedni z posledních tady. Oh yeah. Parada. Ha? Posledních 9. Dáme jim pokyn k útoku, ať se jako pohnou. S dovolením, borci, s dovolením, já tu jen projdu. Kde pak je máme ještě? No. Tady se fajtí. Haló? Kde je kdo? Ano, jasně, výhra. Výhra je v mých rukou. Tak, nádherné staty z téhle bitvy, jako vždycky v každém obléhání prostě dostanu strašně moc těch statů. 65 lidí můžeme naverbovat. Wow, ale většinou to jsou tady tihle slaboší. No, nevadí, pojďme vzít nějaké, nevím kolik, počkej, můžu vzít. Kolik to je, nějakých 18? Tak vezmeme 18, no. Tak. Nějaké další zajatce vezmeme, super. Jo, počkej, aha, tak to jsem špatně počítal, I guess? Nevím, ty vole. Možná jsem to špatně spočítal, jo, ne, nesuďte mě, prosím. Ze školy už jsem nějakou tu dobu, nějaký ten pátek, takže don't fucking kill me. A zapněl jsem, že to je město, že jsem to mohl vzít všechno. No, tak. To je takové, na nic nevadí. Já už jsem se poučil z tohohle, OK? Teď tak možná nevypadá, ale poučil. Tak, nádhera. Krása střída nádheru, 281 jednotek, to asi úplně nestačí. Ale budem doufat, že teda se to úplně neobrátí proti nám. Tady je ještě tahle jedna pevnostka, kterou bychom mohli vzít a pak zbývají dvě državy. No, je dost možné, že se to tady budou chtít vzít zpátky hnedka. No pokud jo, tak samozřejmě tady se vrátíme do toho a budeme to zkoušet bránit, no. Tak, nicméně to je druhá naše pevnost na programu. Nevím, kde ta jejich armáda je. A tady je, no jasně. Nevím úplně, jestli mají jako jedinou armádu nebo kolik jich mají. Každopádně tu moji armádu 4444 jednotek. Myslím, že ji nikdo nezabije, no. Co si budem. Cohesion klesá strašně rychle, ale to nás netrápí, protože influence mám na rozdávání. Aha, 1000. Starý, ale pojď sem, co děláš? Tak. Ježi, oni už bojujou. Tak to v žádném případě. V žádném případě zautočíme na kemp. No a jsem zvědavý, kolik teďka ztratím jednotek, protože jsem si jistý, že mám hodně kostlivců. Ale mám taky 47 střelců.
Hustiárna. Co vy, chlapi, jdete? Vypadá to, že jo? Vypadá to, že jdou. Tak. OK. Máme hodně těles těch warriorů, kteří mají ty štíty, byť teda jsou slabí, nemají žádné HPčka skoro. Ale ten štít mají, jo, a to je... Tady borec, vole! Jak... Co děláš, ty vole? To jak tam nalítnul? Au, můj kůň. Ty kráso, ale mojí vazalové čum se na to, jak to drtí. Wow. Jako vazalové tady dělají opravdu dost. Kavalerii pošleme na střelce. Ať jdou. No, jsme tady. Engagenem a jdem na ně. Jo, toto bude v skutku asi fakt jako rychlá bitva. Ale nechceme to úplně podcenit, protože samozřejmě furt jdou další proti nám teďko. Au. Dobře, děkuju. Úplně jsem nečekal takovou pecku na mě. Radši to healnu, než mě zase někdo zabije. Tak. Stáhneme to. Vy tady buďte dál. Střelce trošku posuneme blíže. Protože jim samozřejmě přišly další posily, že? No, mají tam dost lidí, no. Stáhneme to. Co tady děláte jako? Co tady děláte, chlapi? Byl bych moc rád, kdybyste... já nevím, nemůžu zaměřit, aha. No tak, Nikolaus, trevo. Nice, la. Co robit, vole? Oni jsou tak zmatení z toho, že neví, co mají dělat. Oni se tam chcou přidat. Nezabíjejte je. Seru na ně. Potřebujeme zelenáče. No, nádhera. Když je pravda, že v téhle sérii jsme úplně moc jako neměli těch střelců. Takže bychom eventuálně mohli jako to nějak napravit třeba v nějaké jiné sérii. Že bych třeba mohl hrát za Bretony, za nějakého toho lorda. A měli bychom tam právě ty střelce. Byl bych rád, kdybyste zaútočili zase na ty střelce, no. A vy engagenete jejich pěchotu. Do nich! Nadhera. Bože! To je ten? Warrior Priest. Zabij ho! Zabij Warrior Priesta. Au. Jo, mám ho. Luthor. Luthor Hus to byl. Tak. Oživíme tady nějaké přední, možná v přední linii. No, to nebylo úplně ideální, nevadí. Tak a jdem, pušneme. Okay. Další pěchota přichází, borci. Kráva, někdo to tady strašně krájí. To opravdu jo. O, dobrý damage, 498, slušný. Come on, man. Ah, nepoznám svoje. Mám ho. Tak, budeme se teďka zdržovat více s těma svýma jezdcema. Takže potom hnedka zautočíme na tu jejich pěchotu asi, no, když to tak viděl. Jinak ano, zase ztrácíme celkem dost, jakoby... Počkej. Papi, proč nestřílíte, jo, dobré. Ztrácíme celkem dost těch skeletonů. Nedá se nic dělat. Ježi, mám 1000 pěšáků, co se tam může stát, reálně. Dobré, jezdci, prosím, zničte jejich jezdce. Je třeba je zneškolnit, protože nám jdou do našich střelců, což je celkem chytré upřímně. Cením teďkon z taktiku toho AIka. Ale je nás víc a počty teďko vyhrávají momentálně. Dobré, nechám vás tyjo tady si hrát s něma, doufám, že teda se vám povede nějaké sejmou. To je zelenáč, ne? Aha, zachránil jsem mě kostlivče. Jak pán? No. Ty krávo, tady nemůžou nic, koukej se na tu vlnu. Co chcete dělat proti tomu? Chlapci. Tady fakt nemůžete nic dělat už, jakoby. Hej, víš co, já si zkusím možná vypnout ukazování toho. Těch úmrtí, moment, kde to je? Report casualties. Disable. Tak. Stejně ty ztráty vidíme, jakoby tam nahoře, že jo? Jak si tak nějak vedem. Takže jako, takhle to vypadá dost dobře, no.
Co chcete dělat proti také vlně nepřátel? Ty jako nejsi se mnou, jo? Tak ne, no. Čekal jsem, že skeleton bude se mnou, ale asi jsem se spletl. Tak poslední nám stále nepřišli, protože žádné nepotřebujem. Mám stále 941 jednotek tady připravených. Dobré, jak jsem na tom jezdci? Jezdci už asi to nějak jako zdali. Tak kavalerii pošlem tam. Ty vole. To je nádhera, fakt. Prostě musím udělat nějaký damage. Tak, ty prostě oživíme trochu. Ať tak něco vydržá. No dobře on. Jako tohle kdyby se mi stalo, kdyby mi někdo flákl tak obrovský meč přímo do mojeho štítu, asi by mi zlomil obě ruce, no. Nějakým způsobem záhadným. Volno, hej, to je nezastavitelná vlna, koukej, co chcete dělat prostě. Co prostě chcete dělat, počkej, tak pojďme. Kavalerii na vás ještě, tak. Tak, střelci 25, pojďme na ně. Oh, oni zdrhají. Tak počkej, já to v žádném případě. Já nemůžu kouzlit, ale když je konec? Jo, tak to pak jo, no. Tak to pak jo. Tak jo, ať se zdrhají, čekaj, já chytnu znova, že jo. To bylo dobré akci, vale, že. Jak prostě jenom taková vlna, černá vlna kostlivců jenom, bez nějakých narážek, prosím, jde prostě na tyhle ty cápky, paráda. Tak, vezmeme je do zajetí. Jo, počkej, takže se ještě nebude jako bojovat, jo, jako další bitva nějaká. OK, to jsem úplně nečekal teda. Tak, potřebujeme střelce nějaké, ti jsou dobří, super. Co oni můžou dělat reálně? Nemůžou vůbec nic dělat. Už neberu ani loot, už to seru. Jak jsme na tom tady v tom Stuardovi, potřebuju toto. Toto potřebuju, omg. Co nejrychleji, teďka budu dávat zase nějaké focus pointy do toho Stuarda, abych mohl mít tenhle ten perk, abych mohl svůj armor hodit mojím lidem. Donatnout jim to a budou z toho mít strašně moc expu, no. No kam zdrhli ti, co zdrhali, ale WTF, já myslím, že je budu moc chytnout. No, nevadí, no. Zpátky na plán A je třeba se vrátit. Byť jich je tady jenom 241, i tak jsem nedal autorizol právě z toho důvodu, oh shit. Oho, oh můj bože. Právě z toho důvodu, že bych ztratil enormní množství jednotek, protože autorizol tady přímo je nebalansnutý za mě při tom obléhání, jakože je jich 200, nás je 4000, i tak bych ztratil 2000 jednotek, bez srandy. No, každopádně zabili jsme skoro všechny, je jich už jenom 30. Kamo, what the f prostě. To proč to je tak silné? Počkej, otevřu bránu rychle. Jsme tam naházeli tady ty bomby a oni hnedka umřeli. Nevím, bomby, ale chápeš ty kouzla. Au. Dobře, děkuji. Oni nemají žádné lidi na to, aby to tady ubránili. Doslova do písmene. To je bomba. Tak, dáme je do útoku, jasně. Tak, trošku menší podpora pár kostlivců. Takže bych to asi potřeboval, nevadí. To máte, chlapi? A už mi jde to nějaká armáda, paráda. Co je, borci, kde máte armádu, co? Moji vazalové jsou moc OP? Krávo, jako to byly fakt pecky, jo, to jako, čekaj, já jsem se jenom spavnul na opě a hnedka byli mrtví všichni, doslova ti vazalové to úplně vyounili tady, úplně brutálně to tady vyzabíjeli všechno. To člověk by se fakt bál jim čelit, no. No, nicméně to bylo to nejrychlejší obléhání mojí kariéry. 3,2 proslulosti za tohle z toho obléhání, tyhle, to je jak nic, ty krávo. To je prostě, to je úplně, fakt jako nejlepší věc na světě. Jo, doslova jsem to ani možná nemusel dávat na kameru, ale furt to je nějaké obléhání, že jo, furt se tak nějak posouváme někdy, že jo, takže jakoby, no, nevadí. Tak, 109 jednotek, bude muset zatím stačit. A zatím jsme tak nějak v pohodě s ostatním, tady s ostatními městy a hrady. Nevidím, že by tady něco obléhali, ten Steerland, to znamená, že oni buď jsou úplně v řití, nebo ještě se plánuje nějaké obrovské, nějaký velký tah proti mně.
Hej, a dost, já tu nikdy nejsem, no nic. Zvednem si tu šarm, že jo? Zvednem si vztahy. Hej, Derek má třeba už 20 držav, prostě už tomu tak moc dali držav, že to není možné ani. Aha, tak nemá toho tolik. Čekal jsem, že toho má víc, ale dívejte se, jo, prostě. Čím to tady má vlastně 4-5 lidí, jo, no upíru teda spíš. Nevím, no. Přijde mi to hodně lakomé, jakoby. Od našeho vladaře. Ale tak, co se dá dělat, víš co? Já mu do toho kecat bohužel nemůžu. Jediné, co potom můžu v zápětí udělat, je samozřejmě nějaká ta změna. Ale to je když tak otázka do budoucna. No, tady to bude hodně podobně s těma ztrátama, takže teďka jsem si zapl právě ukazatel ztrát. Uvidíme, jak moc tam té zelené bude, jo. To jsem pak zvědavý. Jako, ono, teď si asi říkáte, jak lehké to je. Jakože je, upřímně ten late game tady je to nejlepší věc na světě, podle mě. Aspoň tady v tomhle tom módu za tuhle tu postavu. Jo, ale i tak, jakoby. Jsou tu momenty, kdy jsem tam kolikrát se dostal do zajetí, víš co, i takhle, jo. A je třeba tu hru trošku oživit tím, že, nebo tu sérii oživit tím, že prostě vezmu veškerou svoji armádu, veškeré vazaly a s obrovským legiem a jdem prostě obléhat, jo. No nic, tak. Takže hop. Hop, berem další, tak. Klasicky otevřu bránu, je to doslova úplně ta stejná scéna, jako byla při minulém obléhání. Pomežili na útok všichni. Nezabijte ho. Vyhajzlí. Neboj se, kreutě. Jo, je to víc. Jsou moc silní. No jo. Kam se jako myslíš, že běžíš, chlapče? Kam si myslíš, že běžíš? O, lagí, nevadí. Bero. Dej mu. Trochu toho boxu neuškodí, že jo? Nech mi ho. Ne, starý, nezabije ho. Já ho mám. Nech ho být. Já ho umlatím. Pojď, dělej Nikolaus, je tvůj. Pojď. Jo. Mám ho. Umlácen holýma rukama. Paráda. To je ono Nikolausi. Ještě nikdy jsem neumlátil holýma rukama nikoho jako v Bannerlordu, ani vlastně v reálu, já řeším věci slovně. Takové to, běž do prdele, hajzle. Nemluv na mě, hajzle. No, nádhera. Nádhera, toto jako bylo zase opět a zase jako rychlovka. No a teď nás čeká poslední država, pokud se nepletu. Že? Už to nemají nic. Jo, tady tíhle ctí vyhlásili jsme válku my, takže nevím, to je zase nějaká Manfredova taktika, nebudu mu do toho zasahovat. My musíme jít po tomhle, protože brzo s tím Stirlandem uzavřem mír, podle mě. Manfred se zase zblázní a uděláme to. Jo, ale víte se prdel, že on nebude mít... On je doslova sám z celé frakce. On si nemůže povolat armádu, doslova. Všechno jsem mu vzal já. No jestli si tady někdo myslí, že mu dám jediného vazala z mojí armády, tak se plete, jo? Všichni vazalové Manfredovi jsou teďkon z mojí vazalové. to je bomba, to je fakt boží tohle. Tak okej, komu dáme pevnost, zase všem... O! Ej, chlapi. Vážně, vole. Člověk tady se zobrazí jednou za uherský rok a teďka prostě dva vazalové, dáme to někomu, kdo ty pevnosti nemá, že jo? Kdo jich má málo. Jasné, no. Vstáhni se tam, já tam potřebuji co nejvíce lidí. Běžte tam, chlapi, běžte dovnitř. No, bojuj, běž. Hezky se tam stáhni do toho města. To je ono, no, jen tam běž. Ha! 961 jednotek, no tak pojď. A víte, co je taky fajn? Že jakmile jich tam bude více, tak těch ztrát budou mít prostě daleko víc, jako by logicky, ale že je rychleji zabijem, protože budou více nastřádaní na sobě, že? Stačí nám beranidlo? Však tu nemají nic, že jo? Jo. Budou mít jeden katapult, ten by neměl být problém. O ten se postarám. Akorát je noc. Je noc a to já nemám rád, když je noc.
Musíme nějaké trebušety postavit a zkusíme to zničit ty katapulty tím pádem. Opět to se nechci ničit úplně. Zabiješ to? Ok, dáme to do rezervy. Dáme to tež do rezervy. Nechci ničit úplně ty brány, teda brány, teda hradby. Právě z toho důvodu, že to město potom bude moje, že jo. Bude samozřejmě hodně složité to potom obnovit ty hradby. Hop. Hop. Zabij ho. Ty katapulty, chlapi. To jsou největší problém. Další vpravo, to je ono. Tak. Ještě počkáme chvílinku. Hop. Super. Jsme ready? Máme beranidlo, máme tady trebušety, které... nejsem si úplně jistý, jestli bude moc mít normálně na tom bojišti, ale asi jo, že jo. A savenem v případ nějakého crashe. No a jdem na to, poslední město tady, to frakce. Ti si budou lízat rany do konce této země. A máme tady ty trebušety, paráda. Ok, tak jdem. Chci vidět ty killy, borci. Chci vidět ty kouzla, brzo to budou kástit. A už, oh můj bože, to je bomba fakt tohle, wow. Jako, říkejte si co chcete, a když máte tolik vazalů v té jedné armádě, tak oni prostě nemůžou nic. Oni fakt zdaleka nemůžou nic dělat prostě. A nejspíš tady ještě něco dalšího budou kástit, protože hodně těch vazalů je v té zadní části. O můj bože, můj nekromancer dostal nový level, paráda. A zase dívej. Jo, na to jsem přesně čekal. Ale nechápu, že mají jako takový dosah. Třeba já ten Soul Rain můžu dát jako na takový dosah, což je fakt slabé jako teda. Ale nebudu do toho kecat. Tak. Pomežilína tadyhle. Počkej, já bych to chtěl jakoby použít nějakým způsobem takhle. A... nevím, kde jsou moji právě. Uvidíme, jestli to nezabije moje. To je samozřejmě otázka, vypadá to, že to nezabilo nikoho. Oh. Koukej na ty spely, jak to tady prostě vysílají. Co chcete dělat proti tomuhle? Oni dali i ten poison? I tu otravu jim tady dali. Nevím, co chceš proti tomu dělat reálně. A Deathbearer, oh můj bože! Tak tady to vidíte. Dostal jsem vyklepáno. Jo, o tom mluvím přesně, dal jsem dostal 113 damage od někoho. Toto bylo tak 1113 damage, no přesně tak, dostal strebušet přímo. To je frája. Nevadí. Jako zabili jsme jich už 372. Je jich tam stále ještě hodně. Takže bychom si furt měli dát pozor. Máme opravdu hodně kostlivců v armádě. Furt se tady tohle může zvrtnout, jak nejvíc se to jenom dokáže zvrtnout, jo, jako tady toto. To, že jsem tam udělal velký damage, neznamená, že teď konc bude mít úplně nějaké menší ztráty a že už to bude procházka růžovou zahradou, fakt nebude. Takže budeme muset samozřejmě dát pozor, no. Jo, vidíte, že zatím má větší ztráty, větší. A to tak jako bude. Protože ti kostlivci jako... když si všimnete, tak většinou umírají jenom ti kostlivci, protože pak jako nic nevydrží doslova. Tak co tady? Tady jsme prošli? Nope. Tady se zaprvé zatím ničí dveře a potom už můžeme jít na ty hradby, no. Ani to nějak nebrání. To je paráda. Po stovce ztrát jsme konečně prošli branou. Protože nějaký jejich prostě týpeček, který ovládá grenade launcher, zabil svoje. Paráda. Ale dívejte se, už nám zabilo 820, takže opravdu tady jako není to jasná výhra, jo, prostě není, jo, furt tady ještě mají polovinu jejich sil. Takže uvidíme, no, tady urychlím jenom, tady vidíte, že prostě hodně mi jich umírá, jakože fakt hodně. Jakože víc než hodně. Ale jako prošli jsme bránou, myslím, že už bychom eventuálně mohli, ne, jako něco tady udělat. A je nás víc, je nás prostě značně víc než jich. Takže tady nám to naštěstí vyhrajou počty, no, ale mít méně jednotek, tak samozřejmě je to problém, no. Tady jsme krásně prošli, tady procházíme taky, co pravá strana.
Už další klasický problém s FPS dropama. Nevadí. To je frája tady. Ten stučuje a jenom pozoruje tady tuhle řežbu. Můj bože, to je masivní kostlivec. Je mrtvý, okej. Vypadá to na výhru. Ale jako ztratili jsme hodně, jako fakt hodně jednotek. Naštěstí většina z nich jenom je v bezvědomí. 274 mrtvých, takže okej. Není to zase tak strašné, jak jsem čekal původně. Čekal jsem daleko větší řežbu a daleko větší ztráty právě. Jelikož jsou poslední, tak pojďme je pustit asi. Aha, jenom tohodle, dobře, nevadí. Nějaké stavy jsme si zlepšili, takže asi v pohodě. Tak, já ty jednotky nechám normálně volné, nebudu je dávat do posádky, nebudu je dávat nikde. A to bychom měli poslední pevnost tady této frakce. Teďka máme zase miliardu válek nových, nevadí, ale samotná frakce z Tyrlandu už není. 10. den jara 2508. Padlo království z Tyrlandu. Paráda, Nikolausi, jsme fakt dobří. OK, no, to si vemte, chlapci, klidně, to je mi tak nějak jedno. Vidíš, Manfred vyhlásí válku. Teďko nemá vazelně na to, aby tu válku jako mohl normálně jako válčit. A teď nám tady ta frakce vezme prostě tyhle ty državy, protože nejsou úplně nejlépe obrněné. A tak mě to nějak extra netrápí, žádná ta država tady není moje. Co ale mě tady celkem zajímá, je tady toto. Visserland nám vyhlásil válku opět. Myslel si, že využije situaci, když teďko válčíme se Stirlandem, ale opak je pravdou, dámy a pánové. Opak je pravdou a my využijem toho, že nám vyhlásili válku a zničíme je do jednoho. Tak to prostě bude. Co teda Stuart? No, už skoro to máme. Ještě nějakých 11 skill pointů, to už se dá udělat. Stačí mít dobrou variaci jídla a stavět budovy v hradbách vašich měst. Yes. Tak, můžu já? Nemůžu prostě. To je fakt, to lime tohle. To je strašné. Já fakt nemůžu mít državu jedinou. Manfrede, já ti popravím, přísám. Já tě naprosto zničím. Za tohle, co mi teďko způsobuješ. No, nicméně teda, já nevím, asi tu válku proti Visserlandu bych asi nechal do další epizody už. S tím, že jim nakopem prdel určitě, s mojí armádou, kterou tady teďko mám připravenou. Mám tady nějakého nového vazala, kterého bych mohl vzít. Tady tenhle nový vazal, ale ten teďko má strašně málo jednotek. Takže ho teďko nebudu moc vzít. Cohesion se furt snižuje rychleji a rychleji. Čím déle tu armádu mám, tím rychleji se snižuje. Jsem s tím naprosto v pohodě, protože mám influence na další rok tažení téhle armády. OK, pojďme to teďka prodat naše zajatce a asi ukončíme epizodu, ukončíme ji tady v Averheimu, v mém městě a budeme se pokračovat příště, takže já moc děkuju za pozornost a zase příště u další epizody.